Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Zdeněk Krška. Zdeněk Krška je profesor, Zdeněk Krška, chirurg, a teď je to gastro... Enterochirurgie. Gastro? Je to přes břicho. Přes břicho. Všechno, co je břiše. Taky víte, já jsem chtěl být zpěvák nebo chirurg. Jo? A... Já myslím, že to dopadlo dobře. Že nejsem chirurg ani zpěvák. A tak, vy jste významná kapacita a velmi úspěšný ve svém oboru, považovaný za jednu z velkých autorit svého oboru taky, který je velmi těžký a komplikovaný, to břicho. Tam toho je hodně, že jo? Ale stejně, jestli dovolíte, no to není zvykem se na to ptát, ale přece, když chci být chirurgem, dělají se nějaký zkoušky šikovnosti? No, u nás moc ne, ale platí v zahraničí, že skutečně na rok si nechají adepta na oddělení a pak mu za rok na to dořeknou. Hochu, máš špatné ruce, živ se něčím spíš přes hlavu a do jestli. No, ale u nás to není, ne? Ne, bohužel ne. Čili já bych to vystudoval a teď na to došlo a já bych byl takový krucifix. Já mu ustřih míchu, tady by se to mohlo, já bych byl výborný teoretik, jako že bych to znal. Řekl bych, vím čím to je, to záně, to já poznám, podrž mi to, Jardo, to, ježiš, já to. Teoretiku máme v medicíně a v tuhle zemi hodně, takovýhle, no, máme. Ne, ale tam je ta šikovnost něco vrozený, jo. Je to dárno, no. Určitě. Ale máme šikovný lidi nejenom v chirurgii, já si myslím, že jsme národ šikovných lidí obecně. Ne, ale mě trošku vzrušuje ta manuální zručnost, protože já ji nemám. Jako já to mám hodně, co nemám. A tam přece v té chirurgii na tom záleží. Ono se vždycky mluví o tom, jestli ten chirurg má klidnou ruku, jestli jsem, tak samozřejmě, jestli se mu třesou ruce, tak to asi by nešlo. To by se musel rozkmítat pacient stejně, aby měli... Stejně, a nebo že bys toho promasíroval a pak šel domů. Tak asi ano. No, ale ty nástroje jsou jemný, ostrý. A teďko u té zručnosti třeba, já jsem si všiml na takových blbostech, ten šikovný člověk to dělá jinak třeba než já. Jako i šroub, já tam servu někudy a on pak řekne, ale to můžeš vědět odsud. To v té chirurgii je taky tak? Je. Tak určitě je, ano. A každý z nás má určitou svou šikovnost, proto my se snažíme jezdit, protože to je vlastně stejný, jako řemeslníci jezdili za Rakouska, jezdil se dřív se podívat na někoho, co on umí. Jak to dělá. A každý má svůj fígl, zrovna tak, jako každý má svého mistra, najde ho někde. Mm-hmm. Čili je důležité jet se na někoho podívat a s ním se postavit a snažit se do ty hlavy si dostat jeho postupy. Aha. A tím to řemeslo vzniká, protože to, že já si budu myslet, že to dělám nejlíp, to se většinou velmi pletu. A jak si to začnu myslet, bych to měl přestat dělat. Hned. No ale teďko mě řekněte, vy každý den operujete. Ano. Každý den. Ano. Od kolika hodin ráno? V práce chodím na 6:00. Na 6:00. A operuji od zhruba 8 hodiny do těch 3-4 hodin každý den. Od 8 do 4. Jinak by mě neposlouchali. V chirurgii to je čelátka a neposlouchali by mě, protože tam poslouchají toho, kdo s nima táhne. A ne, kdo jim o tom vypráví. V chirurgii to tak je. No já vím, ale teda od 8 do 4. A třeba ve 2 není to už já to tady a takhle to tady. Vratku tam ten žaludek za šíhu. Ne, já si myslím, že důležité je, aby do toho nebyly vloženy žádné schůze, žádná školení, nic takovéhohle. Aha. Protože ta práce samotná, na tu jsem zvyklý a ta mě baví. My se tam chodíme schovávat. Já jsem to nevěřil svým učitelům, ale nejlepší schování se je na sál a tam pracovat. Jo. Nejhorší je, když vás mezi to tahají na jednu schůzi, na druhý školení, jo, na třetí. A co vás školí jako? Já nevím.
A jako s chirurgií to nemá nic společného. Ne. To bych tam šel rád. Na co teda do vás hrnou? Já jako? Se vždycky snažím usnout během první chvíle. A to je, jsou jedny z mála dobrých chvílek odpočinku, že se mě podaří na nějaké poradě, protože jenom tento týden jich je několik, na příští týden jsou další, včas usnout. Protože nejhorší je dovědět se, co se tam vlastně dovědět mám. To mě ničí. A vy jste na poradě v rámci provozu nemocnice? A fakulty, ano. A fakulty. Na druhou stranu, podívejte, vlastně já si myslím, že zdravotnictví tady celkově je na dobrý úrovni, jako takový ten standard. Já bych rozdělil to na dva pojmy. No. Zdraví a zdravotnictví. Zdraví a péče o zdraví u nás na výborný úrovni. No, to si myslím. Rozhodně lepší než ve Spojených státech, lepší než v Anglii. Co se týká zdravotnictví, v tom bych už dál nepokračoval, protože to je systém, to je moloch. Aha. Tam, když se podíváte a než se zavostříte, tak už tam ty, co jsou, nejsou. Ano, ano. To je prostě takový orloj, který příliš rychle kmitá a nemá žádnou velkou myšlenku a nic se v něm pozitivního v posledních letech neudává. Vždycky doufáme, že se něco změní. A kromě toho, my jsme ještě takový tvořivý jako národ. Jo, jo. Čili místo toho, abychom přejali něco, kde je to aspoň trochu funguje, je to zavedený, tak my do toho vždycky přijdeme bohužel s nějakou a myslíme si myšlenkou. To není myšlenka. Já to ale znám, to je podobný v mém oboru taky. Český nápady. Vylepšíme zahraniční ano. věci. Ano. No ale stejně, mě to hrozně jako zajímá s tou chirurgií. Vy třeba tak vždycky si toho člověka rozříznete, že jo? Nebo se tam podí... Nebo takhle se, jak se to radši, tak? Pokud operujeme na Filipínách, tak nevolíme operační přístupy také dramatické, ne. Ale v Čechách se většinou tam někudy podívat musíme. Ne, to tak... vím, ale spíš tak nebo tak, čeho jste příznivcem? Jako řezu svislýho nebo vodorovnýho? V horní části břicha vodorovnýho a v ostatních částech svislýho. No a teď se podíváte, ono je to vlastně zhruba stejný, ne vždycky? Nebo je menší ten člověk, větší, ne, ale... Musím znát anatomii, je to stejný, je to ve většině případů přibližně stejný. Přibližně stejný. No a stane se třeba někdy, že řeknete, jo, co to tady je? Ano. Stane. Jo. Stane. Stane, je to neuvěřitelné, jednak už si člověk čím dál méně pamatuje. Takže... takže často říká, je, tohle jsem nikdy neviděl. Anebo Františku, co je tady tohleto? Srdce, aha, srdce. A mě řekl, jste si tenhle nález, jste si fotil před měsícem, že? Jo. Takže to je jeden důvod a druhý důvod je, že opravdu příroda si z nás dělá srandu a já věřím osobně na chirurgického pána Boha. To je taková virtuální postava a myslím si, že je spravedlivý, ale neskutečně podměšilej. Jo. A když si člověk říká, tohle bude určitě tohleto, tak ani nahoru. A on si stojí, já myslím, jestli nějaký nebe existuje, tak si stojí hodně vysoko. Jo. Protože oni ty ostatní musí být nemocný a ten chirurgický přece jenom je na tom dobře. Je tam. Na tom dobře. No a ještě, vy máte tým, že jo? Ano. Lidi, to je takový to vždycky, ano. Jak je to v těch seriálech, paján. Ano. Komu podá, teď všichni takto, ale řídí to ten jeden. A co když tam je nějaký, vy řeknete pán, řeknete, teď mi nepokoj, nebo... Bylo to u jednou... Nebo já nevím, kde je to, tady to najdi. To se stalo jednomu z mých předchůdců, který patřil také, nebo byl to vlastně zakladatel chirurgie jater, slinivky a jícnu v Čechách. A když operoval, tak se dožadoval nástroje a instrumentářka mu řekla, tady byli jiný a nepotřebovali to. Pak jsme ji dlouho neviděli a ona rovnala o tři patraní chorobopisy, že jo? Takže... No a ještě, to mě taky vždycky hrozně zajímá. Je to třeba tak, že vy můžete říct některý, vy tam, kolik máte v tom týmu třeba lidí, když je to taková různě větší operace? Na laparoskopických výkonech jsem někdy sám, někdy tam mám dva. A dva na otevřených ještě. Výkonech většinou dva navíc. Dva. Že můžete říct třeba, Jardo, šími to tamhle a já si tadyhle zatím pojedu tamhle, ano. Jo? Ano, můžu, ano. A třeba on pak řekne, už to mám hotový, co mám dělat? To bych mu neradil. A vás operoval někdo už na něco? Já jsem i sebe pokoušel operovat. Já taky. Myslím si, že jsme dopadli stejně. Co jste si dělal? Já jsem omdlel. Já ne, já jsem si rozříz žiletkou Tylere. Dostal jsem otravu krve do celé hlavy. Já jsem modrej na pohotovost. Ale já jsem jim předtím desinfikoval ohněm, sirkou. Udělal jsem řez zásadní, taky jsem se zakymácel. A
pak jsem se proměnil v takovýho Patrika Lumumbu. A vy jste se chtěl taky operovat? Ano, já jsem. A co jste si dělal? Já jsem na sobě zjistil na někde na noze bradavici. Ale podívejme na ní. A šel jsem na kožní, kde mě říkala moje kamarádka, říkala, to já ti vyřízu, jsem říkal, mně. Mně? Profesora chirurgie na kožní. To jsi ne. Se zbláznila. Jistě. A využil jsem toho, že se nacvičoval, protože my současně nacvičujeme. My už teďka v poslední době se nám chybí jenom brané cvičení v šárce. Jo. A to asi odpadlo, až nejsou dobrý bušty na opejkání. A co nacvičujete? Všechno. My nacvičujeme prostě evakuace. Jo, v té nemocnici? No, nacvičujeme pořád něco. A různě kontrolujeme, nacvičujeme. Prostě vy nacvičujete kontrolu? Bojovky, no. Bojovky takový. A, takže nacvičovala se zrovna taky, taková... Pardon, během operace na jednou cvičení? To ne, to ne, se... To chtěl vědět. To ne, to ne, to oni by vědí, že jsme ozbrojení. Zahodíme a hrajeme na babu. Není to ne. Vyloučený, na to ještě nepřišli. No. To, já bych o tom moc nemluvil. No. Ale takže jsem využil toho, že byl nácvik na nějaký zase něco jsem měl evakuovat nebo evakuovat ven a jednu, obsadil jsem jednu ambulanci. A tam jsem, poslední vím, že jsem do sebe zabodl anestetiku. Pak jsem se probudil na lůžku, kde na mě pracoval kolega. Já jsem mu říkal, jako, co to má znamenat? On říkal, já jsem se sem přišel taky schovat. Pochopil jsem podle jehly. Viděl jehlu. Říkal, bylo to umrtvený, tak jsem to dodělal. Profesor Zdeněk Krška. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.